Jo, a to bylo trošku švenkovat občas, výjimečně. Jo. Jo, tak jo, super.
Čeviče, oni všichni říkali, že jo, ale já jsem to tady, mám to celou dobu jako pojištění, jakoby mám to tady jako celý v lifeu, ale nevíděl jsem nic Filipa. Thank you.
Obrázka má zatím problém. Ale takhle, my jsme včera jsme, že jasně, jo. Ale teď my se domluvíme, ale vzhledem k tomu, že to je roztržený, tak tam to moc vidět není. Vlaky jsou otržený od sebe, jo, no. Podařilo se nám za pomoci tří lokomotiv utrhnout od sebe. Takže tím pádem bylo by možné zase nějak jako organizovaný, koordinovaný, zase sekvencí, blíž, něco natočit. Zkusím se zeptat, ale bylo furt je tam, když to řeknu blbě, jenom ta metrová díra, dolů na kole vás nikdo nepustí. No, to je jediný, co tam je, tak je tam prostě metrovej průsek mezi těma stromama, kde byste mohli si něco natočit. V tom místě je vidět, jakoby, jak jsou ty naše vytily, ty vlaky od sebe. No. Mm-hmm. Jo. No, jako aspoň tohleto, protože já bychom se zase trošku mluvili z místa, z těch sedmice, jako včera. Je mi to jasný, je mi to jasný, ale nejsem okay. Ten, který by vám to dokázal povolit. Dobře, jsem, tak já už tady vás nechám kolegům kvůli rozhovoru. Můžeme se přidat taky. Tak já si jenom vydám sluchátku a vydám si telefon. Myslím si, že můžete tady i kolega kameramana nebo hodně. Můžeme se posunout ještě kousek teda. Kam chcete? Ať se tam vyjdeme. Jo, ale když někdo pojede, tak musíme stejně no přesně, no. Jo, tak mi radši na tu chvilku asi. Tak jo, tak. Jak chcete vy? Tak můžeme, počkejte. Počkejte, koko. Tak, koho si vyberu? Takže jak je to teďka, prosím? Počkej, ještě. Můžeme na plík? Můžeme? Můžeme. Tak, to je místo. Jak to bude kamalou? Co se teďka děje teda? Takže nám se podařilo za pomocí tří lokomotiv odtrhnout vlastně ty dvě soupravy od sebe. Teď na místě probíhá vlastně zadokumentování celé té nehody a současně s tím se vymýšlí vlastně postup, jak odsaď ty poškozené vlaky odtáhnout. Jo, to jsme přenechali na správě na hasičích správy železnic, kteří to budou zajišťovat a současně s tím jim bude pomáhat nehodový vlak. Dá se nějak předpovědět, do kdy se to... Ten předpoklad je pravděpodobně do odpoledních hodin.
protože ty vlaky byly poměrně hodně poškozeny a teď je potřeba najít ten postup vlastně, aby se ještě nepoškodily koleje. Takže nevíte, jestli budou moci jet jako po vlastní ose, nebo jestli někdo potáhne? Pravděpodobně určitě se ose budou muset otáhnout za nějakou z lokomotiv, ale ještě se musí vymyslet vlastně podvozek, který oba dva ty vlaky přišly o podvozky, takže je potřeba nějakým způsobem se to budou muset vyvázat, nebo se tam budou muset dát náhradní podvozek. A je možná varianta, že by přijal nějaký podvalník a jeřáb, aby to musel zvednout? Není prakticky, protože se tam teď nic nedostane. Před chvíli tady byla pohřební služba pro pana svého vedoucího? Neviděl jsem, takže nedokážu říct. Bude mi všechno. Dobrý. Já vím, že to slyšet nechcete, ale... Jasně. Takže teďka se vymýšlí, jak se ty vlaky budou Teď se prakticky vymýšlí postup, protože jak ty vlaky, když to řeknu blbě, jsou za sebou, jak byly vražený do sebe, tak mezi ně se nic nedostane a když se budou odtahovat hodně od sebe, tak by se poškodil vlastně ten kolorový sršek. Takže jediná možná věc, kde by se vám jakoby podařilo, tak je, když se pokusíme dostat, když mě tam pustí a bude to, tak do toho vyjde zvuk. Pokud když řeknou, že ne, tak bohužel je to na špatném místě, aby to nevidíme. Ale rám řeknete, že jo? Nějakým způsobem jo, jako máme natočený, jak se ty vlaky od sebe odtrhávají, ale nechci slibovat, že to bude ven, ale natočený to je. Já jsem koukal, že jste něco jako málo dával, něco proběhlo, ale já jsem byl ve finále ani moc neviděl, jsem jim to poslal. Jo, rozumím. No tak jo, takže jedno máme tady jako dopočkáme. Máme prioritně o ty záběry. Ok, kolegové z dronu se jenom teďkom přivindávají věci, připravují se, čím pan ředitel volal, jenom aby jsem pak přišla, aby jsme pro vás udělali prostě nějaký záběry. Můžeme se pak zkusit domluvit, jestli ať to něco zpracovaného jakoby ze zhora, jestli vám prostě nějaké záběry můžeme poskytnout jakoby ze zhora. No to teď vám prostě, teď vám to slíbit zatím nemůžu. To fajn, jo. Já si myslím, že když se domluvíme a když vy budete dodržovat jako nějaký ten úsek, který vám jako vymezíme, tak asi by v tom problém nemusel. No, my jsme to dělali vlastně celou noc, takže jsme šli po skupince, tam je výřez, každý si tam něco natočila, zase se všichni odsunuli sem. Jo, já se pokusím vám to zajistit, jo, ale nechci to slibovat, jak jsem to říkal už celou noc. No, jako jo, ale pokud někdo z vedení řekne ne, tak bohužel máte smlouvy. Jasně. Živák, jo? No. Tak to udělíme tady, takhle vel na to auta. Jako někudy ze strany jindy? No. Tady. Ale tam to není hezký. Ano. Čau. Já tě slyším velice dobře. A nechceš aspoň mít pozadí to... Počkej. Hosta? Ne, nemám. Měla bych mít. Ne. Cože? Ale ne, to byl synchron, to jako, to jsme předtím točili. Synchron, jo? Máš dva? To mají i v partii. Ale mi se tady nelíbí ani celkelně už, jo? Takže jako... Ano, tři okno. Pojď šup. Abych ho prostě, ano. Dobře, tak jo. Máme to takhle v pozadí, nevadí, tam jsou... Tak jo, tak dík. Díky. Trošku sem, ještě kousíček takhle, ať to je bezpečný pro tebe samozřejmě. Takže... Dobré odpoledne, my jsme teď v tuto chvíli na tom nejbližším místě k nehodě, kam se můžeme dostat, takže přesně vám můžeme ukázat to místo té havárie. Vlastně ten vlak vidíme tady přes stromy, je to ten havarovaný City Elephant. A má se švinknout nějaký? Jo. Není moc vidět, ale... Elefant, že se v tuto chvíli nemůžeme dostat. Teď už jsou oba dva vlaky od sebe odtrhnuté, byly v sobě zaklíněné velice silně. A to tak, že záchranářům se 4,5 hodiny nedařilo najít tělo strojvedoucího, takže až asi ve 2 hodiny ráno hasiči tělo našli. A v tuto chvíli už by mělo být tělo tohoto strojvedoucího naloženo v pohřebním voze. Teď se ještě čeká na odtažení těchto vlaků. Je zapotřebí vymyslet postup, jakým by bylo možné ty vlaky odtáhnout.
zavřené podvozky, takže se vymýšlí teď proces, jak je odstáhnout, aby nebyly poškozeny koleje. Takže hasiči předpokládají, že tento proces nebo a odklízení bude podle hasičů trvat určitě až do dnešního odpoledne. Ještě můžu zmínit, že tady zasahuje 16 jednotek hasičů, museli se také popasovat s tím, že se ty elefant se mohl převrátit, protože po vykolejení, protože po nárazu vykolejil, takže hrozilo převrácení a tak hasiči museli tento vlak zabezpečit řetězy. Řetězy už je dokonce vyčíslená škoda, má se jednat o škodu 45 milionů korun. Jo, a prosím tě, jak skončím, tak musíme stát, protože budu v trojokně. Ano. V trojokně budu, bude tam ještě vstup od Evy Jarkovské, takže takhle, jo, musím stát. A na konci, kde tam jsi, na konci? Na konci mého vstupu. Dobře, až přestanu mluvit. Tak musím stát ještě, jo? Tak nehýbej s kamerou. Jasně, jasně, ok, jo. Rozumím. Už to začíná. Ještě, jo, potom. Za 20 prý? Řekni mi něco v tom mikrofonu. Slyšíš mě? Ještě? Já nechci moc mluvit. No, dobrý, dobrý, dobrý. Minuta. Dobře. Za 20. Dobře.
Dobré dopoledne, tak bylo to velmi složité tyto dvě soupravy od sebe odtrhnout, protože byly do sebe zaklíněné opravdu hodně. Jak už jste slyšeli, tak 4,5 hodiny vlastně bylo tělo strojvedoucího pohřešováno. Záchranáři ho nemohli po tuto dobu najít, takže i ty odklízecí práce byly velice těžké. Já jsem v tuto chvíli na místě, kde se vlastně nejblíže můžu dostat k této nehodě. Tam přes stromy můžete vidět ten City Elephant havarovaný. V tuto chvíli už jsou tedy od sebe tyto dva vlaky odtržené a máme informace o tom, že by už mělo být tělo strojvedoucího naloženo v pohřebním voze. V tuto chvíli se čeká na ten proces, pomocí kterého by bylo možné ty vlaky odtáhnout, protože oba dva havarované vlaky mají velmi poškozené podvozky a odborníci tak přemýšlí, jakým způsobem by bylo možné tyto vlaky odtáhnout, aniž by byly poškozeny koleje. Takže v tuto chvíli je teda odklízecí práce v této fázi. Ještě mohu připomenout, že na tomto místě zasahovalo 16 jednotek hasičů a také museli ten City Elephant zabezpečit řetězy, protože hrozilo, že by se mohl převrátit. City Elephant totiž po nárazu byl vykolejen. Dobrý, my už jsme. Tady nemám mě. Já to vzal trošku. Jo, jo, to on říkal, no. Původně říkali do 12, že odnovej provoz. Thank you.
dámo, dámy, kolega se jako připraví dron, abyste si udělali ty záběry, tak bude vlastně dát to vedle toho policejního vozidla, vznese si na úroveň toho policejního vozidla, počká se, aby se si udělali záběry. A potom on poletí nahoru. Ale jak bude pak nahoře, tak vás musím poprosit z bezpečnosti. Máme předepsáno, že se musíte jakoby kousek ještě posunout, abyste byli, kdyby se nedej bože něco stalo, tak aby to prostě na vás nepadlo. Takže on až potom, jak bude v úrovni toho policejního auta, točíte, pak když tak ještě se na to štěkně nějak vzíte, ale prosím, potom musíte jít dozadu. Jo, aspoň tomu Volkswagenu. Jakmile sedne drom na zem, můžeme jít dál. Můžeme jít dozadu. Jo. Že ještě vás prosím, pouze po silnici, budete na silnici, natočíte si to tím, tou dírou a potom si vás tam stáhneme. My si pro vás, já už po desíti už toho moc nenasekám, co jsem tady. Já nerozumím, já jsem. Je fakt, že byste si teda uměl vybrat dovolenou. Jako jo, mám jí od pondělí, já mám dovolenou, ale on to má vždycky. Minulý rok pamatuju, taky to byla taky nějaká něco a taky si jel někam z dovolený a taky celý večer. Jo, bych se zabral, ten požár, tam za Prahou. Z vole? Jo. Jo, ano, tam jsem taky, byl taky zdovolený. A mě to nevadí. Takže když tak... Mě to baví, já to dělám, že mě to baví. Samozřejmě si můžete dělat záběry. Tady můžeme bejt, ne? Jo, určitě, tady můžete bejt. Já vám takhle všem hnu. Dá to do úrovně auta a potom až poletí nahoru, tak já vás vyženu. Tak vydržte, jsme připravený. Děkuji, Kupry, vydrž. Zavěšený granát je Thank you.
10 metrů, jenom dál. No, protože, no. Ale kdyby náhodou se něco stalo a padlo, tak aby vás to nezalo, tak jak bezpečnostní poradí, který tam stalo. Nebojte si, jako takhle vás, uměle vás takhle nevyháníme, jako jo. Takže z 5 metrů ty vole, koukají ti to do vlasů. To je v pohodě, to jo. To nevadí, kdyby spadnu a to rozseká. Kdyby spadnu, tak to rozseká 10 lidí, vole. No jasný, no. Popa je v pohodě. Jsou lepší dámy, co to? Minister, podle mě? Pohodě? Tak krásně. Taky zvuky. Slyšel, že to nemusí, co se ten člověk povídá.
to naší nos. Takže, jdeme všichni? Jo. Místo, kde si můžete... Já si či za chvíličku začnu odstraňovat tady tu vegetaci, takže potom budete mít ty lepší obrázky, lepší výhled. Ale během té doby asi půjdeme zpátky za ty zábrany. Odstraňování vegetace, pár obrázků, musí začátečně. Někde o toho asického vozu. My vás poprosíme zase vrátit zpátky a my se vám zase pak budeme věnovat. Thank you.
prosím tě, proč jsem říkala, že potřebujete něco poslat nějaký záběr, ale já to mám celou dobu v live, protože mě volal online webovky, že to chtějí mít někomu na webovkách, takže já nevím, jestli jste schopni si to z toho stáhnout. Takže já mám takhle zapnout ten produkt. No, má. Thank you.
musíme už zpátky, my už nemůžeme tady stopovat. Jdeme tam. Žádnou hodinu nemá.
sem a prostě proti mě a já se potom tam k tomu švenknu. Dělají s tím hlakem. To není podle mě budou otrhovat s kapurou, rozvedávat ten. Tlak? No já myslím si, že jo, protože to listí kamer už tady dám. To si kamer od sebe. Takže to bylo možná od sebe dám. Za 5 minut, ano. Tak ty musím tě nechat požívat. Jo, zase to se může se jenom zeptat, co to teďka dělají s tím hákem. A teď si vám přišel. Tak to bych si to musí čekat. Pane, já se budu prostě nejdu nerovný. A pane, za to nerovný. Jo, děkujeme. My si opět můžeme chytnout potom. Tak si opět. Uděláme tady potom živáko, to máme. No. Asi zeptá, to asi nepřijde. Tak ona se ptá, ne?
budeme vyjíždět. A už je slyšíš. Ty zprávy ještě nejsou, tak je tam hlucho. Začali zprávy. Za 30, 25. Dobré dopoledne, tak hasiči už začali likvidovat místo nehody, můžete se podívat, zase vám nemůžeme ukázat zblízka ten přesný, to přesné místo střetu, zase můžeme pouze takhle zdát, je to teda nejblíž, kam se můžeme dostat. Místo střetu je tam, kde stojí hasičský vůz. Před chvílí hasiči dokončili prořezávání těch stromů, aby se k místu neštěstí mohli lépe dostat. A teď už budou probíhat jenom likvidační práce. Je zapotřebí přijít na to, jakým způsobem bude možné ty dva vlaky odtáhnout, protože oba dva vlaky mají poškozené podvozky a je zapotřebí vymyslet způsob, jakým by se dalo ty vlaky odtáhnout, aniž by byly poškozeny koleje. Hodinu a půl hasičům předtím trvalo, než ty vlaky od sebe odtáhly, protože byly v sobě zaklíněné velmi těžce. Vlastně já jsem se mohla před chvílí jenom na chviličku podívat a mohu říct, že místo kabiny strojvedoucího zbyla pouze velká díra. A vlastně toho samotného strojvedoucího ani záchranáři 4,5 hodiny nemohli najít. Skutečně to zaklínění bylo velmi vážné. Ale v tuto chvíli už tedy probíhají likvidační práce. Ano, co? Ano.
zdraví. Řeknu jednu větu, dělám pro partizány. Teoreticky si umím takhle držet mikrofon. Už mám takhle za sebou. Ne, nevidím přes vás, takže... Jestli budeš takhle celou dobu, nebo ne? Přibližně takhle budu. Fakt jich nedám tolik, ale. Já ho můžu držet, to je v pohodě. Tak a můžem? Můžem. Koukal bych někdy tady. Jasně, a já teda řeknu, co se stalo od rána.
Takže v ranních hodinách okolo 6 hodiny jsme se pokoušeli pomocí dvou lokomotiv odstrhnout ty vlaky od sebe, což se nám nepodařilo, proto na místě byly zasáhnuty další dvě lokomotivy. Když přijela ta třetí, tak jsme to zkusili, podařilo se nám ty vlaky krátce okolo 8 hodiny odtrhnout od sebe. Následně odsak odjeli všechny jednotky hasičských záchranných sborů a na místě zůstaly pouze jednotka drážních hasičů. Ta v současné době provádí vlastně odklízení těch vlaků s tím, že byl použit věřák. Teď na místě probíhá ještě zadokumentování a pomocí nahorového vlaku se budou odstraňovat ty dva vlaky, přičemž teď by měl projíždět první vlak, na kterém se podařilo zprůjezdnit po jedné koleji. Přibližně ještě jak dlouho to bude trvat? To odklízení by mělo trvat do večerních hodin. A kam ty vlaky pojedou? Vlaky budou jezdit po jedné koleji. Já vím, ale ty odklízené. Netuším. A dáte jim teda nějaký jiný podvozek, nebo jak to? Ono jak to jde živě, tak... Děkujeme. No, není zář, ale to bylo vždycky, ještě jak je to živý, tak je to takový... To je příjemný. Ne, tomu rozumím. My se polepšíme.
pánem. Ty asi radši ne. Asi jako tady za páskou. Chcete se na to čas dát, nebo mám ještě čas? Máte čas, pohodě. Takže tak potřebujeme to sluníčko. Oni fakt ale nás, tak to musíme posadit vzadu, protože oni nás jako vypakujou už, víš, s tou paskou. Co je poprosím do pěci, kdy to můžeme na chvíličku nám posunout ty kamery. Tak, v čem bude kapacita? 49, tak já si jdu vyspat.
Co? Cože tam je? Jede vlak? No. Jo. Tam jede vlak. No, jede tam vlak, no. Víte? No to prostě ti spíte, jako zkrátka. Tady to uvede, potom přijde na ní. Musíš trošku vysvět kameře potom blíž, no, a aby se hezkyla počet. Jo, jenom aby se prosím. Vitálně, už má polovina lidí objednanou pizzu. Jsem to zjistila, ano. Ale já jsem to vidět, vy si tam rovnit. Jakýž náhodou, kdo učit s těmi dráhama?
pak jako bys třeba zavolám jiný svůj. Dobré dopoledne, ano, přesně tak, provoz byl částečně obnoven, už tady kolem nás projeli dva vlaky, houkají na hlas, projíždí sníženou rychlostí a více nám řekne mluvčí zprávy železnic Marek Liaš. Jak tedy jste provoz postupně začali obnovovat a kdy předpokládáte, že byste provoz mohli obnovit celý? 10 hodin byla to mimořádná obala, jsem popsána, před 15 minutami tady byl první vlak, které doby budu vlaky z Prahy, ale ze spolu z Českého okruhu do Prahy, jezdit po té první traťové koleji, vždycky říkal jsem, že ho vypustit tak, aby na rozhled pracovníky, kteří vyrují ty vraky. Toto se týká regionální dopravy, velké vlaky jezdí směrem do Prahy, okolem Českým dvorku přes Lisou a směrem z Prahy, taky odjíždí přes Benešov. V této chvíli vůbec nejsem schopen dát nějaký bližší časový odhad, protože ty vypušťovací práce
se vzhledem k technickému stavu vozidel komplikují. Sice se právě teď snaží za pomoci silných hydraulických zvráků poškozený poštovní vůz na se zpět na koleje, což se jim nedaří. Ty práce komplikuje i fakt, že nehoda se stala v okolku v zatáčce trati, je zde silně nakloněná, i oba ty železniční vozy musí být stabilizovány tak, aby se nepřevrátily. Já vám děkuji za rozhovor. Ještě doplním, že na místě u nehody zasahovalo celkem 16 jednotek hasičů. Museli se také vypořádat s tím, že vykolejený City Elephant se mohl každou chvíli převrátit, takže museli ho zabezpečit řetězy. Bylo také obtížné ty dva vlaky od sebe odstrhnout, protože byly zaklidněné velmi těžce. Sama jsem viděla kabinu strojvedoucího, musím říct, že po ní v podstatě zbyla velká díra a nakonec vlastně záchranáři po těle strojvedoucího patrali také několik hodin. Děkuji, já se omlouvám, oni mi to přehodili, ty otázky. Dobrý, řekla jsem všechno pěkně. Děkujeme.